dneska jsem se rozhodl, že to zkusím tadyhle u toho můstku, jestli tam nebude nějaká ryba, uvidíme, jak budeme úspěšní. Vzal jsem si na to takovouhle gumovou, růžovou gumičku takovýhleho krásného twistra. Tak uvidíme. Krásnej okul. Nádherná ryba. Tak tady musím říct, na Polabí dneska se mi podařil krásnej okoun z kategorie pěkných okounů. A to se mi dneska rozbil tady ten naviják, prasklo mi u něj pérko, ale tenhle okoun, ten se mi moc líbí. Ten je velice, velice pěkný. To je starý dobrý ježák. A už tam něco zase je. To byla prda. Kurva, to je tahá. Ty jovka. To je okoun. To je okoun jako poleno. To je strašný okoun. To je strašný okoun. Tak tady u toho mostíku druhý záběr dneska. Ale to je okoun. To je teda opravdický mastodont, jo. To se musí uznat, že tohle je teda špičkový, ještě si vemu brýle, že tohle je teda špičkový okoun, který mi tady skočil na růžovýho twistra. Tohle je záhadný místo. Už tam taky něco je. Krásný. Zase jeden z pěkných okounů. Zase jeden z pěkných tady místních okounů. Tady co se mi dneska, mi tady dařej, ty vokouni se mi tady dneska tady dařej. Takový jeden pěkný. Tak tomuhle já říkám špičkový chytání okounu na gumovýho oranžovýho mrskoče.
materiál. To je torpédo. To je strašný torpédo. To není možný. Je, to je strašný okoun. To jsem ještě neviděl. Takovýhle okouna. Páne, tohle je teda, to je trubka. Teď vám ji ukážu tamhle na sluníčku. No, a teď se teda koukněte. Teď se teda podívejte, co je tohle. Co je tohle za okouna? Ten je teda úplně tutovej. Takovejhle krásný okoun, který se mi tady povedl. 40 cm tady chycený takovejhle nádherný okoun. To je úplná pariba. Jo, to je úplná pariba.